Ahoj, nacházíme se před klubem Hvězda v Teplicích a jdeme natáčet další díl talk show Ježkovy oči. Tentokrát s Vítou Šteflem z kapely Stará škola. Ahoj, vítám vás v novém díle talk show Ježkovy oči. Dnes s kytaristou a zpěvákem Vítou Šteflem. Ahoj, ahoj. Je z old school kapely z Ústí nad Labem Stará škola a my ho teď trochu vyspovídáme. Víťo, 37 let, to už je dlouhá doba. Vy jste vlastně dostali svýmu jménu. To je vlastně pravda. Letos vlastně slavíme 37 let nepřetržitého trvání a to ještě nezapočítávám kapely, které byly předtím. A takže je to přece opravdu kus života a jsme rádi, že to také funguje. A zmíníš ty kapely předtím? Tak předtím to byla ještě kapela OBB, což je zkrátka Omnia Blues Band, to jsme jako hráli bluesovou muziku, a ještě předtím to byla kapela SDR, ale to je zkrátka, kde radši neříkám, co to znamená. Byli jsme mladí. Rozumím. Víte, co tě vlastně přivedlo k muzice? Byla hluboká totalita, rocková muzika neměla moc usláno. Co tě přivedlo k muzice v těch 80. letech? K muzice jako takový, i s bráchou jsme vyrůstali v hudební rodině. Takže se skutečně muzika poslouchala, jak klasická hudba, tak já osobně potom se mi začal líbit country, protože jsem procházel pubertou a chodil jsem po lesích a lkal jsem prostě, když ukulele lká tmou. No a potom přišel Big Beat a to se mi prostě začalo strašně líbit, takže jsme s bráchou do toho pořádně kopli. Který kapely vás třeba ovlivňoval? Bylo to hlavně ze západu určitě, že jo? No tak my jsme měli rádi kapely tak z český provenience, ono je to samozřejmě hodně. A když to můžu zúžit, tak určitě Katapult a Modrý efekt, to prostě jsou naše takové srdeční záležitosti. A ze světových kapel, tak tam toho bylo taky hafo. Z hard rocku to byly Deep Purple, Led Zeppelin, z art rocku to byly Yes, King Crimson, Pink Floyd, Jethro Tull, to je taky naše srdcová záležitost, jižanské muziky, ZZ Top, Lynyrd Skynyrd. Já osobně mám rád třeba bluesovou muziku, čili Eric Clapton, Gary Moore, je toho skutečně hodně. A Víťo, byly ty začátky těžký, většinou musely být přehrávky za komunistů, to určitě všichni muzikanti znali, bylo to v té době těžký, prošli jste si tím? Prošli jsme si přehrávkami a my jsme v podstatě měli hned z začátku takzvanou třetí třídu, to byla vlastně nejvyšší amatérská třída, kdy se mohlo jezdit vlastně po republice. A samozřejmě, že jsme z začátku trošinku bojovali třeba s texty, kdy jsme museli každý tři texty se museli schvalovat a tak dále, ale nakonec byla to taková cenná zkušenost a hráli jsme, to bylo důležitý, hráli jsme. Že zákazy nebyly? Zákazy nebyly, ale občas byly takový třeba, že jsme hráli, nebudu jmenovat v kterých místech, kde najednou jako kdyby přeskočila jiskra, a 200 lidí na sále se začalo rvát. Že jo. No a to bylo vždycky klasický, že se to svedlo na rockovou kapelu. Pamatuju si, že v tom místě potom týden poté hrála Dechovka, nic proti Dechovkám. A už taky se tam prostě tátové poprali a nic se z toho nedělalo. Jo. Ale prostě jakmile rocková kapela, něco se tam stalo, tak prostě v tom místě už se hrát nesmělo. To nás trošku mrzelo, protože to nebylo naší vinou, ale to se dá dělat. A pak přišla ta změna, revoluce, pocit, že s nějakou změnu bylo to všechno jenom jednodušší, a nebo to bylo jiný? Ono to je trošinku dvousečný. Před rokem 89 to drhlo, dejme tomu, z politicko-společenských důvodů, když a po 89. to se začalo drhnout z hlediska peněz. Takže ono je to takhle, ale pravdou takyž je, že my jsme hned po 89. začali mapovat nově vznikající kluby, hrálo se, přišli na další možnosti, včetně natočení alb, což bylo úplně perfektní. Takže jsme se s tím poradili. Byla léta hubenější,
byla léta, kdy se hrálo hodně, ale tak už to za těch 37 let prostě bylo. Víte, jak bys definoval vaši muziku? Co dostane posluchač, když dorazí na váš koncert? Tak, my máme vlastně v současné době tři programy. Máme program Klasik, to je vlastně program naší autorské hudby, který trvá už 37 let. Vydali jsme 10 alb, první nám vydal Petr Janda z Olympiku. A to jsou vlastně naše skladby, které se odvíjí zejména z hard rocku. Potom máme program Jinak, který zazní dnes, a to jsou, co jsme si udělali takovou radost a máme převzaté věci těch našich ikon, které máme rádi, a to je jak hard rock, tak i art rock, to znamená, že ze světové scény jak Led Zeppelin, tak i Pink Floyd, a z naší scény jak Katapult, tak i Modrý efekt. A potom máme třetí program, to je Unplugged, který máme taky vymazlený, ten nás velice baví, kdy hrajeme akusticky naše skladby. A který hraješ nejradši z těch programů? Všechny tři. Protože nás to pořád ještě baví, možná to vypadá morbidně po 37 letech, ale pořád nás to prostě baví. A to je, myslím si, úplný základ, takže vlastně děláme to pro radost. Kolik členů má vlastně, když jsi říkal, že vlastně máte takhle více variant, kolik členů má vlastně kapela Stará škola? Tak když to vezmu v současnosti, tak ten základ, ta kapela Stará škola v tom programu Klasik, tak jsme tři. Jsem tam já, je tam můj brácha Libor Štefl a na baskytaru zpěv a foukací harmoniku a na bicí hraje Hans. Potom máme ten program Jinak, kde je tady tohleto trio a je tam ještě zpěvák Mentol. A potom máme program Unplugged, kde je zase to trio a je tam kytarista Miroslav Slávek Vojnar. Takže se to takhle krásně prolíná a pořád se tam něco děje. Za ta léta jste určitě stihli spoustu studiových nahrávek. Je nějaká, který si třeba ceníš nejvíc? Tak to je velmi zajímavá otázka. Většinou se odpovídá na to, že si člověk cení tý nejposlednější. My teď plánujeme natočit desku tady s tím novým obsazením, ale pokud bych se měl takhle podívat do minulosti, tak mám velký vztah k té naší úplně první desce, která vyšla ještě na vinilu, což je krásný, a zároveň ještě potom vyšla na kazetě. Čili Stará škola opravdu na těch starých prostě nosičích. Takže to máme rádi. A to vyšlo v roce 1990. Tahle nahrávka je ze studia Petra Jandy? Tahle nahrávka je ze studia Sono a Petr Janda ze své společnosti to vydal. A ta deska, máme ji velice rádi, protože tam jsou věci, které hrajeme v tom programu Klasik dodnes. Jsou to takové trvalky, jako je třeba Pohádkový bál, který vlastně nás provází prakticky po celou 37-letou kariéru. Bratři Štefelové, bratři Angus a Malcolm Young z AC/DC. Připadá mi se zeptat na tuto otázku, jako tyto dva zmínění pánové říkali, že na pódiu bez sebe nemohli dát ránu. Cítíte to s bratrem stejně? My s bráchou tu muziku děláme, přesně víme, co prostě každý prostě nějak udělá na tom pódiu, jsme sehraný, stáhneme to takhle spolu skutečně už ještě vlastně předtím v těch kapelách. Je to super, tak je to prostě má vypadat a jsme tomu rádi, že to takhle funguje. Takže si už nedůvěš představit, že by vedle tebe stál někdo jiný? Abych pravdu řekl, ne. A doufám, že ta doba, kdy už člověk zjistí, že je úplně starý, že je ještě hodně, hodně daleko. Někde jsem četl, že jsi také spisovatel. Řekni nám něco k tomu. Tak, spisovatel. Já jsem vydal několik učebnic hry na rockovou kytaru. Z nich některé vyšly v několikanásobných vydáních celostátních a učí se podle toho děti v základních uměleckých školách a vůbec na hudebních školách.
A potom jsem vydal dvě velké encyklopedie kytarových velikánů. První z nich se jmenuje 33 a 333 světových kytaristů a druhá 15 plus 3 světových kytaristů a kytaristek, což také vyšlo v několika vydáních. A taky jsem si jednou střihnul i beletrii, kdy jsem zmapoval, jmenuje se to Jeden den, zmapoval jsem jeden den v životě rockový kapely v 80. letech a vlastně čerpal jsem z toho, co se nám taky kdysi stávalo. Těch zážitků je opravdu ale hodně. Jinak samozřejmě píšu do Muzikusu už od roku 92, vlastně od těch prvních čísel, a k současné době mi vyšlo asi přes 1300-1400 studií, článků a monografií v tomto časopise. Ještě co plánujete do budoucna? Máte nějaký v roce 2020 nějaký novinky, které by fanoušci mohli teď slyšet? Tak plánujeme úplně nezvykle, že natočíme Unplugged album. A na to se docela těšíme, protože je to zase úplně jiný formát a my tady tuhletu muziku hrajeme velice rádi tady tím stylem, takže jsme zvědaví, jak to vyjde. V současné době řešíme všechny ty věci okolo, takže se uvidíme. Vypadá to, že by to mohlo vyjít na prázdniny, což je naprosto ideální. Zbývá dodat, kde se u vás fanoušci dozvědí, z jakých médií? Tak máme svoje stránky, které jsou teď teda ale ve výstavbě, jinak jsme klasicky na Facebooku a jsme na Benzone. A potom na všech takových těch různých dalších webech, které se zabývají rockovou muzikou, ale nejvíce Facebook a Benzone. Tak to byl Vítě Štefl, kytarista a zpěvák, skvělý kapely Stará škola. Vítě, já ti přeju ještě hodně moc let koncertování s vaší skvělou muzikou a doufám, že se třeba zase někdy sejdeme k nějakému rozhovoru. Děkuju, perfektní. Pro Ježkovy oči Radek Ježek a Vítek Štefl. Ahoj!